Nazdar lidi. Tak jsme tady. Čau lidi, vítám vás u nového vlogu s číslem 7. Zdravím vás z Nového Zélandu. Jak můžete vidět, máme krásně, hory jsou dneska vidět. Za nima jsou teda mraky, takže uvidíme, až tam dojedeme, jak to bude vypadat. Já jsem na cestě už asi hodinu a půl, vyrážel jsem nějak v 9. Ráno byla dosti zima, takže jsem to teďka spíš sypal, takový rychlý rally přejezdy. Bylo to asi 40 km po silnici zase, takhle jsem přejel vlastně za řeku zase. A teďka to vlastně mažu po té severní straně řeky, tady k horám. Už jsem asi ujel něco přes 40 km i po té polní cestě. Ráno bylo asi 10 stupňů, takže já jsem byl zmrzlej zase k hovno. Moc jsem nevlogoval. A teďka mířím na městečko Springfield, zase tam dotankuju. A pojedeme dneska průzkum zase tady na Arthur Pass. Ovešky se ztratily. Safra takhle už takhle hluboká poslední nebyla. Tohle je vlastně ta stejná cesta, jak jsme se vraceli Fenderovo logo číslo 1 zpátky. Já jsem si ji vybral, protože je poměrně rychlá, takhle k horám. Dá se na ní najet kousíček od toho města. Protože jsem chtěl mít dost času na nějaký pěkný průzkum. No, dneska jedu sám. Martin, ten maká, si našel nějakou brigošku. On za ten pojede asi jenom na tráť a dneska se jede ten trail ride na West Coastu. Což je na druhé straně těle těch hor a asi 150 km ještě na sever. Ale já jsem se nakonec rozhodl, že tam nepojedu. Protože jsem nechtěl jít sám. A hlavně kvůli tomu, aby jsme si jako rozdělili náklady, protože je to tam 300 km cesta autem vlastně. 300 km zpátky. To mám třeba nějakých $50 za naftu. Plus nějakých $60 zase za silniční daň, plus vlastně $50 za vstupný, nějaký jídlo, pití, a to máte vejlet za $300, tyjo, na jeden den, jo. Nějaký 4 500 Kč, to je kdybyste jeli závodit, prostě z jednoho konce na druhý konec republiky. To mě jakože moc smysl nedává, no. Takže jsem se rozhodl, že dneska si udělám jen takovej výlet. Pošetřím, protože teďka, co budou další dva víkendy, tak se jede na jihu, Queenstown a Otago. Což je ještě dál, to je 400 km na jih, si myslím. Ale samozřejmě ty hory tam jsou všude, takže to je asi to, co bych preferoval. A to má městečko Sheffield.
cesta a jedeme na Springfield. Juhuhu! Ale čerti chytaj zase. Tady vede pěší trek až tam nahoru. Ne, dneska vyberem nějaký kopec. Mám to v hlavě. Je jich tam pár, který by se teoreticky dali vyšplhat, takže jdem na to. Ah! Safra. Je to mokré. Ukaž to. Se tam mohl vyškrábat. Zase takhle nerozcvičenej tady. Ty vole. Kole je skurvený. Piči, vole. Prudký jak kurva. Prdím na to. Dám si až potom. Musím se rozejbat, nebyl dobrý nápad po dvou hodinách sezení na motorce hnedka zkoušet tenhle výjezd. A konečně tady nefouká. Já to nechci zakřiknout, ale poslední neděle furt fučelo úplně šíleným způsobem. A dneska by nemělo, což je skvělý. Ale to jsou zas nějaký výjezdy tady. Ukaž to. Ježiš, to jsou koleje. Prdele. Strašně to kope. Je to dlouhý jak týden před vyplatou. No, nech to rozjet. Kurva, je skoro!
Jo, tak skoro jenom. No jo, ale to je zas mokrý, že jo? Stop, does it? Huh? Does the trick run out? Yeah, yeah. Stop it like in 60%. Yeah, but I'm gonna make it today. Cheers, man. Tady děda říkal na 6 devary, že to nepojede zkusit. Já kdybych si ufouk, si myslím, že to bude lepší. Nahoře to je mokrý, teď jsme se dostali nejdál, kde jsem zatím byl. Tyvo, ono se to fakt nezdá, tady to je pruský jako kráva. To si člověk myslí, že už tam je. Ono hní hovno. Kdybych měl Mitasku 754, tak to vyjedu na poprvý. Tyhle ty australský motóze nefungujou. Ne, tak... Ne, je to fakt prudký, strašně dlouhý. Ale já si to pamatuju a dáme ho příště. Já se přesunu tady hnedka za rohem, vlastně ten druhej, který jsem skoro vyjel nahoru a ten je jednodušší. Takže ten si dáme. Tady vede jaký cesta nahoru. A to vypadá jako public. Tohle je ten výjezd, jenže to nikam nevede, že jo? To vede jenom tady na ten vrcholek. Půjdeme se podívat, jestli vede tady ta cesta nahoru. Zkoušeli s autama. Žádná brána, nic. Prdele, zas ty koryta. Ty jo, ono to vede až má nahoru. Nejhorší je, že já nemůžu rychle, protože ty koleje mě vždycky rozhoděj. A kurva, ty vole, co mi to tam koplo? To má je vystřelilo nad zápěstí. Sorry, hondička. Sorry. Sorry.
Máme trakci! Jsme mezi patro. Bože můj. To je nádhera. Akorát, že ty kopce jsou tak prudký. Ono to nevypadá, to by si člověk řekl, že to veme. Cik-cak. Přes vrstevnice. Jako... Škoda, že je těžká, no, jako... Bej to 3 kilo, to má o 20 kilo míň. Je to safrazná ta váha. Prdele! Tak, teď už jsem málem letěl. To půjde. Já se tam prostě vyškrábu. Hele, co to si jet odpočinout si a zkusit to znovu. Tamhle se jde rozjet. A mám pití v batohu dole. Tak, pokus číslo 2. Prdele, zas. Je to borůvčí. Zas jedu. K idiot. No. Ne, to nejde prostě. Po vrstevnici to nejde. A! Kurva. Mně jebne, fakt. Fakt. Mně jebne. Já to musím tahat víc doleva. Já nechápu, proč vždycky jedu rovně potom. Musím takhle a malinko doleva. Jsem dvakrát skončil v tom borůvčí tam. Píči, vole. Ne. To je prostě... To je marný. Hele, mi to koplo. A už to tam nedám. Ah, prdele. Seru na to! A ono stejně za tím horizontem bude ještě jednou to samý nahoru. To je úplně jasný. To je právě to, co zkresluje tyhle kopce. Koukáte tady na ten kopeček, za ním jsou raz, dva, tři, čtyři takový ještě. To je neměřitelný prostě. Tady ty vzdálenosti. Zabojuj! Ne, tady to je sraz dolů. Musím turma. To je strašný, ty drny. To je hrozný, koukejte, co to dělá.
Yes! Tamhle Mount Hutt. Tamhle jsme jeli v tom Enduro číslo 1. Tady je Lake Coleridge. Tak jsme se smutávali zpátky. Konečně na kopci. Konečně. Ty vole, na 20. pokus. Naprosto překrásný. Opět nemám slov. A říkali mi, jak se tady nedá jezdit po kopcích, jak se tady nikde nedostanu. Voilà. Jak se to říká? Kdo nechce, hledá výmluvu, kdo chce, hledá cestu. Něco takového v tom smyslu. Jako jo, bylo to hodně vydřený, to neříkám. Chtěl jsem to vzdát. A tamhle vede další cesta, a tamhle na ty kopce. No pak, že tady není nic, tyjo, tady toho je. Tamhle vede. Takhle se nějako stáčí a takhle po tom hřebenu. Tady toho bude na objevování. No, sjedeme to dolů teda, protože mám žížu. Dáme si za odměnu. Já jsem palačinky jsem si dal na cestu. Jsou teda strašně dobrý, dal jsem do toho protein ještě vanilkovej, že jsem neměl vanilkový cukr. Takový tajný přísady. Já se teďka musím hlavně hlídat, abych trefil správnou cestu dolů, tyjo. Tadyhle k tomu baráku. Tyjo, ono se to nezdá, co? Koukejte na to. To jsou srázy. Ale zabojovali jsme, zabojovali. Jako na druhou stránku si říkám, že jsem fakt idiot taky. Proč si tady... Proč zkouším něco s takovouhle motorkou, tyjo? Jako na tohle těch 134 kilo fakt není. Pojedu podívat k tomu baráku, jestli tamhle ta cestička je už soukromá. A nebo jestli to je taky veřejný. Podívejte se, jak je to krpál, tyjo. Respektive prudký to je, ale dalo by se to úplně na pohodu, kdyby tady nebyly ty drny. To byste rozpálili trojkou a prostě to tam nahoru dotáhli. Ale jak jsou tady ty drny, tak tady dvakrát vás něco kopne. Jste bez trakce, úplně se to potočí a už to nerozjedete. Brzdi. Hele, batoh tam furt mám. Nikdo mě ho nevzal. To je dobrý. Pak by mě ho tady taky bral, že jo. Mám tě. Dámy a pánové, 1170 metrů nad mořem tenhle kopec. A tenhle má 1500. A na něj vede taky cesta, taky pěší cesta. A mám takový chutě, že si asi smočím nohy tamhle. Jsem trošku overheated. Třeba bych malinko schladit. Ale myslím si, že jsem právě objevil to, přesně co jsem chtěl, přesně co byl můj cíl. I přesto, že mě všichni říkali, že se tady nic takového jezdí nedá, takže z toho mám neskutečnou radost, že se to povedlo. Nicméně nemám energii už dneska, no, na to tady zkoušet další kopce. Už jsou půl třetí a... jsem vlastně, to je skoro 3 hodiny sem cesta z Christchurch. Takže to budu muset vymyslet příště s dodávkou, že si sem přejedu.
a abych byl plný energie. Ale tady má jedou taky motorky. Hello. Je to ledový, jak si já. And I'm also thinking about this fucking hill, because there is a track on the top. Oh yeah? Yeah, there is. Yeah. But it's for pedestrians. So not here. Over here and turn right on the top. Yeah, right. I don't think it's possible to even walk here. And it's allowed to riding here? Yeah, most places, yeah. Yeah, yeah. Drive checks, it's all good. Okay, sweet. Walking checks, because it ruins it. Uh-huh. Tak tady kiváci jedou zkusit tenhle nahoru. Dolili mě benzín kuci, takže hodný. All good? Yeah, are you ready? That one's the steepest left? I think this one is easier. This is just steep the first part and then you are okay. Yeah. Let's go! Ho, natočím. Tadyhle má 2019 4x R-ko. A ten klučina, co má tu Husqvarnu, tak myslím 3x, tak ten vypadal, že na ní safra umí, tyjo. Ten si s ní pěkně hrál. Nechám tam dvojku. Fuck. To tam koplo. Blbě. Dneska už jsem dal těžší. Prdele, to kope. Sweet ass, mate. It's gonna be pretty fucking hard and fucking dangerous if you fall down. Yeah. Ah, great, mate. The old clutch got a bit worn. Sweet. Yeah, are you going often here? Or? This is my first time. Yeah? Okay. First time riding here. We do a lot of boating here. Uh-huh. And four-wheel driving here heaps. And where are you usually going to ride? Usually? Huh? Or at home, I got a track at home. You have track on at home? Uh-huh. Yeah, for the motocross bike. Oh, okay. I've got a farm, so I just ride around my place. That's so fucking cute. It's cool here, yeah. Yeah. Compared to Europe, we don't have like those empty fucking places. And the farms like you. Is it just a city or a farm? Yeah. Fuck that. Fuck. Trees are falling off on the track, no. No, tak kuci říkali, že pojedou asi tady taky dolů. Oni říkali, že bydlejí tady na farmě kousíček, že oba mají svoji vlastní farmu a motokrosovou trať za barákem. Úplně klasika tady zélandská, že jo? Každý má svoji motokrosovou trať. Sáfra, ten na tom letí. A ho radši pustím. No, ono, když vyrostete na motokrosový motorce, máte motokrosovou trať za barákem, tak je jasný, že za 20 let budete jezdit asi úplně jinak než ty ostatní lidi z města.
Every day? Yeah. Oh, fuck. I'm jealous. I'm riding only on Sunday. Yeah. No. Ještě na chvilku je joinu. Ježiš, to byly koryta. Kurva! Si jdu vzít brýle. Se nedivím, že tak jezdí, on říkal, že jezdí každý den, že jezdí za barákem. Safra. To je sen, já se na to dostanu jednou za týden v neděli. Já to prdím, dneska už jsem se válel dost. A jinak vlastně ten minulej trailer jsem dost naprdnutej, že se mi to nenatočilo. Sorry, mate! Ty vás zase honím všude. Už jsem ho skoro měl. Nice! This one is... Safra, oni nikdy neřeknou, jedem a hned to tam začnou sypat. What the hell? Jak z Pána prstenů. Opravdu. Kam se hrabe Ukrajina? A i Rumunsko. Tohle je úplně jiný level. Wow! Guys, this is fucking amazing. What happened? Hit a rock. Oh, fuck. Get that paddy stuff. Yeah, oil, every oil is going out right now. Okay. Fuck. And did you hear it or how did you? Yeah, I caught my foot high. Uh-huh. On a rock. Tak jsme dojezdili, no. Safra, chudák, tyjo, trefil šutr a úplně mu to prostřelilo spojkový víko. Ale já si to tady musím projet, až tam nakonec. Protože tohle nemá chybu.
tak sem se rozhodně vracím. No nic, jedu jim pomoct a stejně už povolím domů. Jsem se tady pěkně zasek, tyjo. Už bude půl čtvrt na čtyři. Já to mám domů ještě, tyjo, 2,5 hodiny. Odsuť, měli 3. What do you think? Can I push you? Hey? Can I push you somehow? Oh, nah. It's alright. Yeah? At least you have workout. Sáfra, měl jsem vzít kurtu, to bych taky měl začít vozit. Tadyhle jsme přesně posledně jeli s Martinem, akorát tadyhle dole a tady na ty kopečky jsem jenom zíral. Takhle jsme to projeli vlastně celý. No, I don't want to leave you here. No, you're okay. I'm tired anyway. Fakt, tady by se člověk mohl kochat hodiny a hodiny. Musel vyměnit baterku a on je mezi tím ujel. I bez motoru. He did go for the car? Yeah. For the trail? Yeah? Okay. No, tak jedu s nima. On říkal, že ještě zkusí ten výjezd, tak se na něj podívám. Mě vlastně teďka už bude čekat... safra. Výměna oleje. Už si myslím, že to přejíždím. Že už mám asi 1100 nebo kolik. Ale dal jsem nám to 300 Včko. A právě tenhle ten. Tohle je i easy, ale tadyhle na tom štěrku. A příště si ho třeba zkusím. Ale dneska už ne. Dneska už stačilo. Ale jak jsem tam právě dal to 300 Včko, tak jsem ho ještě teďka kontroloval, než jsem jel. A furt byl zelený. To se mně strašně líbí na tom 300 Včku. Já jsem právě i do té KTMky přestal lejt ten motorek z 10V60. Protože fakt i po těch 8 motohodinách ten olej byl úplně černý a už byl takový řidký. Pak mě právě začala i spojka měknout. Takže jsem přešel na to 300 Včko a to se mně líbí víc, no. A co jsem se bavil s klukama, i co závodí, tak jako na to 300 Včko nedají dopustit, no. Já si myslím, že ten olej je úplně stejný pro silniční motorky. Oni akorát dávají etiketu jinou. Ale to bych kecal přesně, no. Nejsem si úplně jistý. Hi. Have you got a boat? Yeah. Yeah? Fuck. Four boats. Fuck you. Now is the hard part. Yeah. Oh. Ah, yeah. Well, guys, it was very nice to meet you. Yeah, you too. I have your contacts. Yeah, we have to go for another ride. Definitely. Yeah, when I got a new case. Yeah, I'm gonna check. Yeah, thanks. I'm gonna check the plastics for you and type your message, how it looks. You'll find me on Facebook easier. Yeah? Yeah, Tom and Josh. Cheers, guys. A tomu klučinovi je 17, jo. To jsem mu typoval teda víc. No jsem rád, že jsem tady konečně poznal někoho místního zas, kdo tady jezdí. Klučina
Oba makají na farmě a ten klučina mají vlastní rodinnou farmu. Říkám, kolik máte čtverečných metrů? A on, ty vole, to nevím, máme 1000 akrů. Já říkám, tak to si děláš prdel. To se nedivím, že se mu tam vejde motokrosová trať za barák. Oba prej chovají bejky na maso do McDonaldu. Byste nevěřili, kolik takovýhle farmáři mají peněz tady. To jsou takové částky. A to už jsem jednou dneska potkal. Ale taky to tam nedal na poprvý. Tam jak jsem se seknul 3x, tak on se seknul taky 3x. A tu druhou část dal až taky na 3. pokus. Já jsem ji teda dal až na 4. nebo možná na 5. dokonce. Tady někde byl ten výjezd, ne? Jak jsem se tady zrakvil asi 6x. To už jsem ho přejel, ten byl tamhle. Ten si pamatuju. Ten si píšu do deníčku a příští týden se uvidíme. Tebe taky příště. Dneska už nemám energii. No do Springfieldu ani nemusím, protože jak někud si dolili benzín, tak tam ještě něco budu mít. Tady jsem právě konečně našel, že mě to i měří právě, kolik jsem projel, takže mě to teďka 1,7 litru sežralo, což do Christchurch dám úplně v pohodě. Teď nevím, která to byla odbočka, jestli tadle, až teda oší.